Nazdar lidi, já jsem Gorgo a dneska jsme na dílně a jdem se pustit do opravy tadyhletoho krasavce. Už mám sundaný kus nárazníku s SPZ-kou. To vypadá velice divně. Tak jak je to tady řešený? Tadyhle tím je potřeba povotočit. A mělo by to povotočit. Jasně. Sikovky, jako teď mě vidět dílenský z Iveka, tak mě asi zabijou, ale je to tak. Zadařilo se. V opačném směru to namontujeme tamhle. Vole, tady je to odrbaný, to ještě oizolujeme. Takhle vypadá elektrika po 10 letech na Iveku, jako jo. Prodrbaný dráty. Izolujeme tohle. Tohle vezmeme dohromady a je to aspoň trošku chráněný. Je tam. Linker tady máme. Sesadíme druhý. Tady bohužel nemáme ty cvočky, tak šroubujeme. A nevím, když nemáte cvočky, dejte tam šroubky. Když nemáte šroubky, tak to podrží zdrhovačka. Po asi hodince a půl máme kompletně odstrojíno a nastrojený nový nárazník. Už zbývá prakticky jenom nanejtovat SPZ-ku a můžeme ji dávat zpátky na auto. Tu SPZ-ku. Ach jo. To je asi tak všechno. Tak jsem kamery odložil a se dál věnoval pouze horký kávě v hrnečku a pneumatikám a dalším drobnostem, které byly potřeba dodělat a udělat.
Každopádně máme kompletně přezuto, přední náprava fungonový gumy, tupáky fungonový, vlek máme přezutej, takže může začít sněžit.